chose aimante. A víš, Spartané co je na tom největší, jakoby, největší paradox, že oni to takhle jakoby dělají cíleně. Nenápadně, pomaloučku, polehoučku, ale cíleně. Ty seriózná, vole, do řiti, jo. Farma, ne? Baby. To ani asi nemusel goldit, ale mě to baví. Ke mně záry, opovažuje se ke mně utáčet záry. Oh baby, oh baby. Je, že ten Emilovič se mě může sfarmit, vole, a měl docela dost zámé, na ránu, že? Ani dobrý, tohle to asi nevyhraju, hoši už. Jako oni jsou relativně všichni na ránu, ale všichni mají big ass děla, bo. Kurňa. Jo, jo, jsem goldnut a mě to baví. A má to baví, starý! Gotov! Dávaj další! Prvního potřebuji Emila doklepnout, určitě jo, 100%, protože je to auto. První to musí odsrat Emilovič, který by měl být tady někde.
vidíš po cestě. Jop tvoju mať! Tak to je v prdeli už to zároveň. Musím tracknout, ale netracknout konec. Ne, ty vole! Jaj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 
Fuck. Máš hezkou bitvu a ani se nepodíváš na výsledky. Dík for gamingu, děkuju. To byla bitva za 15 000 VN8. 130... 3800 zkušeností, 138 000. Válečník, velká ráže. Ridley, levely se tam medaile, paskůči. Bohužel se nepodíváme, no. A jo. Heartbreak? Čau Honzo. Tohle je heartbreak, hoši. Tohle je heartbreak, tenhle borec jsem to vyhrál. Hej, kdybych od něj nedostal tu první ránu, tak je to prostě doma. Tak to dám. Kdybych od něj nedostal tu první ránu, tak takhle ho dám prostě na pás, tak jak jsem ho dal na pás. Tak přesně jak, dostal bych od něj tu jednu ránu a dokle bych už. Bohužel prostě, nebo jsem byl závislý na high rollu, že? Ani ten jsem mu nedal, no škoda no. Ale tady z toho bude určitě highlightí, goši, určitě z toho bude highlight. Ale je to škoda, tyva, tohle mě mrzí docela no. To je škoda, tyva.